Ahoj, děti! Podíváme se na stranu, která je nadepsaná prázdný trojuhelník, a tentokrát se podíváme na druhé cvičení. Já ho otevřu. Pokud máte učebnice, tak si ji prosím otevřte na této stránce a podívejte se na cvičení druhé. No a co uděláme nejdříve? A? Ano, přečteme zadání. Tak. Tohle pro nás není obtížné, to sečte, počítej, ale pozor, tady je něco nového. Ruka drží tušku, čára. Co to znamená? Ano, je tady karta, která nám to chce vysvětlit. Matýsek drží tento piktogram a vždycky, když nám to chce vysvětlit, tak nám to vysvětluje kde? Tady na tom obrázku. Tak co tam vidím? On má v ruce tušku a už udělal nějakou čáru. Mezi prostředkem, kde je ruka s dvěma prstama, a mezi, ano, připojil obrázek, kde jsou dva míče. Takže já už vím, to je vlastně napiš čáru, spojuj. A teďka máme spojovat podle toho, kolik prstů je v prostředku, takže budeme připojovat stejný počet nějakých předmětů. Ale nejdřív bychom měli počítat. Takže tady jsou dva míče, tady je, co to je? Jo, ta koza na přeskakování v tělocvičně. Tady tři tenisáky, dvě žíněnky, tři kuželky, tohle se říká žebřiny a jsou dvoje nebo rybstole a tady je jedna lavička a tady dvě švihadla. Tak a jdeme propojovat. Takže dva prsty, dva míče, co tady ještě je dvakrát? Jo, žíněnka, ještě mi to ukážete prstem. Jo, vy tady ukazujete ještě ty žebřiny a ještě tady švihadla. Fajn, hezké cvičení, ale co je tady to? IC, interaktivní cvičení. Jo, tohle bude dobrý. Ruka ukazuje jeden prst, takže já budu vybírat, co je tady na těch obrázkách jedno. Jedna lavička. Výborně, zelený, jdeme dál. Tak, spočítejte počet prstů a ukažte mi, co tam mám přesunout. Tři prsty, tři míčky. Chvíli počkám. Ukažte mi, napověste mi. Jeden prst. Jedna. Koza na přeskakování. Ano, už mi ukazujete. Dva prsty. dvě žebřiny. Tři. Tři kuželky. Dvě. Dvě žíněnky. Ještě Ješ vyhadla, ještě dva míče a Matý se k nám gratuluje. Takže se vrátíme do toho cvičení. No a víte, co by bylo nejlepší, kdybyste teďka samostatně to cvičení zkusili ještě udělat. No a potom se dívejte kolem sebe a pomocí prstů můžete vždycky zjistit, jaký počet věcí kolem vás je.